Patří chvála, čest a sláva. My zvedáme svoje dlaně, my voláme, ty jsi Pán. Tobě patří chvála, čest a sláva.
čest a sláva. My zvedáme svoje dlaně, my voláme, ty jsi Pán, vždyť ty jsi Pán, ty jediný, ty jsi Král, ty jsi tolik nádherný. Celý svět se ti klaní, vždyť ty jsi Pán, ty jediný, ty jsi Král, ty jsi tolik. Přeji vám hezké odpoledne. Já bych na začátek přečetla žálm 71:14. Já zatím budu doufat bez ustání. Chválit tě budu víc a víc. Už jste si všimli, že chválit Boha nás naplňuje nadějí? A tím nemyslím jenom tyto chvály, kdy zpíváme krásné písně, kdy se vyznáváme Bohu z naší víry, z naší vděčnosti. Chvála to není pochvala. Chvála to je vlastně vyjádření vděčnosti, úcty, radosti. Radosti, že je Bůh a že je neustále tady pro nás, že s ním můžeme prožívat dobré i zlé. Naděje a chvála jdou v ruku v ruce. Naděje, to je volba. A nelze být současně plný naděje i bez naděje. Je to naše volba. A Bůh, ten je hodný naší důvěry, protože Bůh je dobrý. Výslu
slávy. Síla tvá tě i má, je mé přání, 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 teď vítám dál tam k výšinám. Na výsluní tvé jsem slávy, ty jsi Bože síla má, já tě chválím, chválím, chválím. Otevřel jsme oči láskou, už vidím nádhernou zář, vidím tě vírou, vidím tě vírou. Otevřel jsme srdce láskou, zbořil si hráz kamenou, už tě zaznímám, znovu uctívám, ať vítám dál. Na výsluní tvé jsem slávy, síla tvá tě i má, je mé přání, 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 teď vítám dál tam k výšinám. Na výsluní tvé jsem slávy, ty jsi Bože síla má, já tě chválím, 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 teď vítám dál tam k výšinám. Na výsluní tvé jsem slávy, ty jsi Bože síla má, já tě chválím, chválím, chválím. Chválím, chválím, chválím. Myslím, že ne vždycky kolem nás i v nás jsou ideální podmínky pro život. Každý z nás vnímáme nějaké informace ze světa, ať je to pandemie, ať jsou to různé přírodní úkazy, katastrofy. Myslím, že každý z nás to vnímá a dotýká se nás to. Zrovna tak si myslím, že ne vždycky máme ideální podmínky v našem soukromém životě. A často propadáme úzkosti. Když jsme v úzkosti a nejistotě, myslím, že je na místě si dát otázku, doufám v něco jiného než v Boha. Nic, co je viditelné, nám neposkytne skutečnou naději. Skládám-li svou naději v lidi, věci nebo události, budu se pořád cítit nenaplněná, budu mít strach, budu nespokojená, frustrovaná. Teď momentálně probíhá olympiáda a myslím, že všichni buď hodně nebo aspoň po očku sledujeme, jak se daří sportovcům. A myslím, že je nám všem jasné, kolik píle a úsilí a myslím si, že určitého rozhodnutí jít sám proti sobě stálo všechny ty sportovce, aby dosáhli těch výsledků nebo minimálně, aby dosáhli toho, že vůbec na olympiádě jsou. A myslím, že úplně stejné, stejná píle, stejné rozhodnutí je i ve chvíli, kdy se rozhodujeme pro naději. Je to otázka volby. Vyber si naději, ne strach, ne úzkost. Proč? Protože Bůh přišel až za námi, aby nám naději nabídl a čeká, až se pro něj rozhodneme. Jak říkal Titus,
On ukázal, že miluje všechny lidi a že je chce zachránit. Neviem utíšiť a tvoj hlas je vzdialený, tvojmu slovu uverím, s ním sa nestratím.
příjemné odpoledne vám všem. Takové dovolenkové, to jde poznat. Dnešní text jsem vybral z epištoly Pavla Titovi. A tam budu číst z 2. kapitoly od verše 11. do konce a pak ještě prvních 9 veršů z 3. kapitoly. Ukázala se Boží milost, která přináší spásu všem lidem a vychovává nás k tomu, abychom se zřekli bezbožnosti a světských vášní, žili rozumně, spravedlivě a zbožně v tomto věku a očekávali blažené splnění naděje a příchod slávy velikého Boha a našeho Spasitele Ježíše Krista. On se za nás obětoval, aby nás vykoupil ze všeho hříchu a posvětil za svůj vlastní lid, horlivý v dobrých skutcích. Tak mluv, napomínej a přesvědčuj se vším důrazem, nikdo ať tebou nepohrdá. 3. kapitola. Připomínej bratřím, ať jsou podřízení těm, kdo mají vládu a moc, a ať je poslouchají, ať jsou vždy hotoví jednat dobře. Ať nikoho nepomlouvají, ať se nepřou, jsou mírní a vždycky se ke všem chovají vlídně. Vždyť i my jsme byli kdysi nerozumní, neposlušní, zbloudili, byli jsme otroky všelijakých vášní a rozkoší, žili jsme ve zlobě a závisti, byli jsme hodně opovržení a navzájem jsme se nenáviděli. Ale ukázala se dobrota a láska našeho Spasitele Boha. On nás zachránil ne pro spravedlivé skutky, které my jsme konali, nýbrž ze svého slitování. Zachránil nás obmytím, již jsme se znovu zrodili k novému životu skrze Ducha Svatého. Bohatě na nás vylil svého ducha skrze Ježíše Krista, našeho Spasitele, abychom ospravedlnění jeho milosti měli podíl na věčném životě, k němuž se upíná naše naděje. Tato slova jsou spolehlivá a chci, abys tomu všemu neochvějně učil, tak, aby ti, kdo uvěřili Bohu, snažili se vynikat dobrým jednáním. To je dobré a lidem prospěšné. Hloupým sporům o rodokmeny, rozbrojům a hádkám o zákon se vyhýbej, jsou zbytečné a k ničemu. Tak, tolik Boží slovo. Již delší dobu společně uvažujeme o milosti. O naději, a která skrze evangelium tvaruje celý náš život, protože my lidé vůbec, všichni jsme vlastně naději orientovaní lidé. Rozhodujeme se na základě toho, jak rozumíme budoucnosti, tomu, co se má stát, přesně tak jednáme. A dovolím si ještě znovu připomenout, že biblická naděje má jiný význam než slovo naděje, které se běžně dneska používá. Dneska, když řekneme, jo, no, mám naději, tak to znamená, mám nejistotu, kterou se snažím pozitivně uchopit, kdežto biblická naděje je jistota. To je základní rozdíl v chápání, když uslyšíte nebo budete číst Boží slovo, když tam je slovo naděje. To je základní rozdíl. Dříve než se podíváme na to, co nám dnešní text říká o životě v naději, protože pokud si vzpomínáte, tak minule jsme hovořili o tom znovuzrození. Ale dneska bych chtěl s vámi právě hovořit o životě v naději. Jak teda ta naděje proměňuje život. Pojďme si však připomenout to, co vy všichni určitě dobře víte, co nám Bible říká o tom, jaký ten... Co Bible říká o té blahoslavené naději, což je vlastně jenom terminus technicus, jakási, který znamená druhý příchod Ježíše Krista. Takže to první, co nám říká, je, že skutečný příchod syna člověka bude viditelný jako blesk, který proletí celou oblohou od východu k západu. Myslím si, že jsme si tyto prázdniny užili bouřek, že jo? A určitě jste viděli nejeden blesk. Je to něco, co jde vidět z mnoha stran.
Tady je hovořeno o skutečném příchodu Syna člověka. To další jsem vybral text ze Zjevení. Tam je řečeno, že Kristus přijde tak, že ho všichni uvidí. Všichni. Ten třetí text, který jsem ještě vybral, ten zase hovoří o něčem jiném. Tam je řečeno, všichni lidé neuvidí přicházet s mocí a velkou slávou. Ježíš Kristus přijde viditelně, osobně, doslovně, slavně a bude to událost zřejmá po celém světě. Druhý příchod Ježíše Krista je, aspoň tak to nazývá Bible, požehnanou nadějí a tak to vnímali všechny generace křesťanů. V celých dějinách. Je jakýmsi vyvrcholením poselství Evangelia i světových dějin, těch našich. Dnes se podíváme na to, jak život v naději proměňuje náš veřejný život. Náš základní text nám o tom něco vypovídá. A já to ještě jednou přečtu, protože je to důležité. Ukázala se Boží milost, která přináší spásu všem lidem a vychovává nás k tomu, abychom se zřekli bezbožnosti a světských vášní, žili rozumně, spravedlivě a zbožně v tomto věku a očekávali blažené splnění naděje a příchod slávy velkého Boha a našeho Spasitele Ježíše Krista. On se za nás obětoval, aby nás vykoupil ze všeho hříchu a posvětil za svůj vlastní lid horlivý v dobrých skutcích. Tak. Co nám tento text říká o očekávání blahoslavené naděje, ještě teda ten druhý příchod? Tak především to, že život v této blahoslavené naději vede k proměně, která vede k dobrým skutkům. Bůh si přeje, aby jsme byli horliví tady v tomto, v konání dobra. A Kristův druhý příchod je zmíněn jenom v Novém zákoně víc než 300krát. Zajímavostí je, a říkám to teďka schválně, že téměř vždycky v kontextu toho, aby jsme žili spravedlivě, aby jsme žili dobře a konali dobro. Ani jednou nám nedovoluje dokonce ani spekulovat o tom, kdy přijde. Zaujal mě jeden citát z knihy Cornelia Plantinga a křesťanského autora, který v knize Zapojen do Božího světa říká následovné. Druhý příchod je dobrou zprávou pro ty, kteří jsou naplněni špatnými zprávami. Příchod království závisí na příchodu krále. A příchod krále znamená spravedlnost, která nakonec naplní zemi. Jestli toužíme po Kristově příchodu, tak toužíme i po okolnostech, které přichází s jeho příchodem. Já tady musím pokorně vyznat, že my křesťané spíše hlásáme ty okolnosti, ty, které jsou předtím, než Kristus přijde, jako evangelium a je to opravdu jaksi totálně na ruby. To znamená, že jestli toužíme po jeho příchodu, pak nás tato blahoslavená naděje činí horlivými v dobrém jednání na jedné straně a na té druhé být soucitní s těmi druhými. Přejeme si, aby jej každý poznal, na druhé straně soucitíme s bídou, utrpením druhých lidí. A tak se člověk postupně stává horlivý v sebeobětavé službě druhým. A to bez ohledu na to, komu sloužíme. To proto, že ona blahoslavená naděje skrze evangelium, jak říká apoštol Pavel, nás vychovává k tomu, abychom se zřekli bezbožnosti a světských vášní, žili rozumně, spravedlivě a zbožně v tomto věku.
Mě tam velmi zaujala ta myšlenka, kterou tam Pavel uvádí, žít spravedlivě. Protože to je další slovo, které je malinko jinak chápáno v Bibli, nežli v současné době. Žít spravedlivě má zpravidla nejen pro křesťana co dočinění s morálkou, což je pravda. Avšak biblická spravedlnost je něco mnohem víc než morálka. Mnohem víc. Má to co dočinění s tím, že se jedinec sám dobrovolně znevýhodní ve prospěch celku, tedy těch druhých. Ti, co jednají nespravedlivě, jsou ti, co jsou ochotní se znevýhodnit druhé ve prospěch sebe. Všimáte ten rozdíl? A tento koncept je budován už úplně od první knihy Genesis. Ještě jednou. Jedinec sám se znevýhodní ve prospěch celku, tedy těch druhých. Ti, co jednají nespravedlivě, jsou ochotní znevýhodnit druhé ve prospěch sebe. Toto je biblická spravedlnost. Kniha Přísloví, to jsme v hodně starém textu, extrémně starém. Ve 3. kapitole je řečeno, neodpírej dobrodiní těm, kdo jej potřebují, zvlášť, když je můžeš prokázat. Vy určitě znáte to pokračování, jak novozákonní. To znamená, jestliže můžeme činit dobře a nečiníme, jednáme nespravedlivě. Žijeme nespravedlivě. Spravedlivý člověk totiž drží vše, co má v otevřených dlaních. Zatímco nespravedlivý si to, čím disponuje, nárokuje pro sebe. A život v této blahoslavené naději má potenciál z nás dělat jedince, kteří milují druhé. Kteří si druhých váží a všímají si jejich problémů, tedy situace jejich života. A tak nezbývá, než když si čtu tady tyto verše, položit otázku, zda žijí svůj život v blahoslavené naději. Jinak řečeno, zda jej žijí spravedlivě nebo ne. Apoštol Pavel, a postoupíme dál v tom textu, už jsme ve 3. kapitole, v té poslední, kterou jsme dneska četli, připomínej bratřím, ať jsou podřízeni těm, kdo mají vládu a moc a ať je poslouchají, ať jsou vždy hotoví jednat dobře, ať nikoho nepomlouvají, ať se nepřou, a jsou mírní a vždy se ke všem chovají vlídně. Vždyť i my jsme byli kdysi nerozumní, neposlušní, zboudili. Byli jsme otroky všelijakých vášní a rozkoší. Žili jsme ve zlobě a závisti. Byli jsme hodně opovržení a navzájem jsme se nenáviděli. Takovýto život v naději není něco, co se týká jenom našeho soukromého života. Ty se starej zase o ten svůj. Ale především toho veřejného. Především být připraven konat dobře komukoliv, nejenom někomu, kdo je mi sympatický. Zde se nejedná o nějaké tlesknutí do hladiny, kde se udělají vlny, ale vy víte, že to v kruhu za chviličku zmizí. Je to dílo Ježíše Krista v nás, které nás proměňuje zevnitř ven a skrze evangelium. A to se týká zcela konkrétně našeho praktického života. To znamená tedy i oblasti, ve které si třeba vyděláváme na živobytí. A to jsme u toho druhého bodu dneska. Máme 3 jenom, abyste se orientovali. Tak to je ten příklad křesťanské praxe. Tak jsem tady zvolil podle toho textu našeho, také z textu apoštola Pavla, tentokrát z epištoly Efeským. Vy, podřízení, poslouchejte své představené uctivě a svěřené úkoly, plňte s upřímným přesvědčením a ochotně, jako by vám je ukládal Kristus. Ne tedy jen, když jste na očích,
ale i když vás nikdo nekontroluje. A teďka jsem vzal zase o něco dál, ten 7.9. verš zase na adresu těch, kteří zaměstnávají někoho nebo jsou nadřízení. Taky vy nadřízení, zacházejte se svými podřízenými ve stejném duchu. Nestrašte je vyhruškami. Mějte na paměti, že i nad vámi je kdosi, kdo vás bude volat k zodpovědnosti. Tak to je první text, který jsem chtěl vybrat, který jsem zde vybral, který právě úzce souvisí s tím, co nám nejdřív apoštol Pavel píše v té epištole Titově. Vybral jsem tři. Ten druhý je z 1. Korinským 10.31. Vy ten verš znáte. Ať tedy jíte, či pijete, nebo cokoliv děláte, všechno čiňte k Boží chvále. Tedy i pracujete. Je to zajímavý text, velmi důležitý, hodně opomíjený, ale zde se prostě veškerá biblická etika, křesťanská etika potkávají. Poslední. Z Jana 17. kapitoly, to je z modlitby Ježíše Krista, které se často říká velekněžská. A je to zajímavý text. Kristus říká, když se modlí, neprosím, Otče, aby si je vzal ze světa, teda ty křesťany, ale aby si je chránil od zlého. Tak zaprvé, od zlého neznamená, aby se nám něco s naší schránkou tělesnou nestalo. Tady ten text, špatně se to překládá, ale od zlého je myšleno od hříchu. To je strašně důležité si uvědomit. Já vím, že naše modlitby zpravidla končí tím, aby jsme dojeli šťastně domů. Ale tady je o něco víc. Co mě to pomůže, že dojedu šťastně domů, když nedojedu do věčného života? Ale tento verš je zajímavý. Zde Ježíš říká, chci, aby byli naplno zapojeni do tady tohoto světa, ale jinak, než jak si to představuje ten svět. To znamená, že bychom se měli všímat toho, jak nás evangelium tvaruje pro takovou činnost, tedy toho, jak bychom měli žít a pracovat. Protože náš život je nedílnou součástí veřejného života. Pro většinu lidí platí, že v práci strávíme víc jak třetinu svého života. Někteří víc. A vy, kdo to víte, se nemusíte hlásit. To je ohromná penze času. Specifický biblický průvodce pro každé povolání a zaměstnání neexistuje. Já vím, že mnoho lidí černobíle uvažující by si to přálo. Já to chápu. Rozumím tomu, ale jsem Bohu vděčný, že to neexistuje. Že máme prostor pro to růst, získávat tady tyto. Evangelium totiž pracuje z vodítky. Ona pracuje z vodítky a tím prvním vodítkem je motivace. Já zmíním dneska tři. Motivace. To znamená, proč pracujeme a proč děláme to, co děláme. A co děláme. Tak na to můžou být různé odpovědi. Já jsem tady dal schválně jenom dvě odlišné. Vzal jsem tu práci proto, abych si vydělal, aby jsem třeba zabezpečil rodinu. To je správně. Jiný odpoví, chci práci jen takovou, která mě bude naplňovat. Jinou neberu. Taky správně. Co na to chcete říct? Obě je správné. Ale náš základní text nám říká třikrát, a to Titus 2.14, Titus 3.1 a Titus 3.8, že křesťané jsou lidmi, kteří se zajímají o veřejné blaho. A to nás vede k otázce, pomáhá moje práce k tomu, aby druzí, nejen můj zaměstnavatel, benefitoval nějakým způsobem z mé práce, byl obohacen.
Buduji tím, co dělám, lepší společnost? Měli bychom si takové otázky klást. Já bych nejraději řekl, musíme si takové otázky klást. Naši první rodiče byli vědci. Byli botanici a zoologi. Ale také byli samozřejmě třeba i zahradníky v jedné osobě. Já bych to chtěl jenom dát, to je paradigma, prosím. To je jakési paradigma pro naši práci. Botanik nebo zoolog, tedy ten vědec, zkoumá ať už faunu nebo flóru proto, aby ji rozuměl, to znamená, aby ji popsal, s jediným důvodem, aby jsme mohli efektivně ji spravovat. Ty věci, mohli jsme z nich mít užitek a potěšení a inspiraci. No a zahradník například je někdo, kdo se dotýká rostlin stejně tak jako půdy, aby z toho byl užitek, potěšení, schuti a krásy. Je to i naše praxe v tom osobním životě? Vyváženost. Řecké slovo epitomie je pravým opakem vyváženosti. Znamená jakési neukotvenou touhu, žádost, chtíč. Je to negativní slovo. Často spojené s otroctvím, s něčím, co nám se stává závislostí v životě. Ve chvíli, kdy máme nějakou závislost, tak jsme nevyvážení. Je to jako když vyjedete na lodičce na jezero, ale dostanete jenom jedno veslo. Říkám to správně, padlo je tady tohle, ale veslo. Takže se začínáme točit furt na jednom místě, bez ohledu na to, kolik dřeme a jakou máme frekvenci. Velké procento populace, aspoň sociologové tvrdí, že to procento neustále narůstá, jsou workoholici v naší společnosti. I když to na první pohled člověk dává jako přednost, je to vlastně sebezničující. Sociologové tvrdí, že je to proto, že žijeme v silně individualistickém a silně soutěživém pracovním prostředí naší západní kultury. Kdy jedinec se necítí příliš dobře, když něčeho nedosahuje. Protože ta zpětná vazba mu nedává to, co on od toho očekává. A to nás potápí v životě. Ovšem, jestli je pravda, že Kristus nás, že Kristus nás zachránil ne pro spravedlivé skutky, které my jsme konali, nýbrž ze svého slitování, zachránil nás obmytím, když jsme se znovu zrodili k novému životu skrze Ducha Svatého. Potom to znamená, že když nám evangelium očišťuje naše srdce, tak nás činí vyvážené v životě. Kohokoliv. Ve všech oblastech. Tedy v oblasti naší práce, zaměstnání či životní kariéry. To znamená, že nám umožňuje si také i odpočinout. Ba co víc, umožňuje nám nestavět naši práci nad něco. Nad kariéru, vztahy, rodinu, zdraví, svůj status, to je jedno. Kdykoliv v životě vypíchneme nějakou věc, tak ji děláme vždycky na úkor všech těch ostatních. Tak to funguje u nás, u všech. A to vyžaduje, aby jsme k tomu dospěli, to vyžaduje to třetí vodítko, a to je perspektiva. Mnoho lidí chce něčeho významného dokázat a tím pozitivně ovlivnit společnost či místo, kde žije. A já bych chtěl říct, to je dobře, to je úžasně dobře. To je správné a dobré. Realitou však je, že některý vlak nedojede do cíle a některý dokonce ani ze startu se neodlepí. To je taky realita. Díky okolnostem.
To, co činí zásadní rozdíl, jestli se vůbec odlepíme a jestli vůbec dojedeme do cíle, je právě perspektiva naděje. Kdysi Václav Havel řekl něco velmi moudrého. Naděje není přesvědčení, že něco dobře dopadne, ale jistota, že má něco smysl bez ohledu na to, jak to dopadne. A to je přesně biblický pohled. Naděje je jistota. Křesťan by měl být schopen díky perspektivě naděje pracovat na něčem, co bude poskytovat společnosti nějaké benefity, a to i navzdory okolnostem, které nás obklopují. Okolnostem, které jsou nespravedlivé, antagonisticky nastavené vůči nám nebo tomu, oč se pokoušíme, a tedy zmalomyslňující z toho dlouhodobého hlediska. Ale protože víte, že bude spravedlnost, že bude inspirující krása a prosperita pro všechny, tak to nevzdáváte. Navzdory tomu všemu. Bible to vyjadřuje metaforou nového města. Plného naděje, pokoje, milosti, krásy, prosperity a spravedlnosti pro všechny. Kde Hospodin žije s těmi, kdo tam jsou. To je prosím metafora. On je uprostřed nich. A tomu městu se v Bibli říká Nový Jeruzalém. Je to vlastně metafora Božího království. A když dáme dohromady motivaci, vyváženost a perspektivu, tak to bude tvarovat náš přístup k životu, tedy i k tomu veřejnému životu ve prospěch druhých. A dneska po třetí, poslední závěrečná myšlenka z našeho základního textu, důvody pro život v naději. Proč máme právo vidět druhý příchod Ježíše Krista jako blahoslavenou naději? Aspoň tak to nazývali všichni křesťané všech dob. Tak, ten první důvod je zde. To jsou slova Ježíše Krista. Vaše srdce ať se nechvěje úzkostí. Věříte v Boha, věřte i ve mne. V domě mého otce je mnoho příbytků. Kdyby tomu tak nebylo, řekl bych vám to. Jdu, abych vám připravil místo, a odejdu-li, abych vám připravil místo, opět přijdu a vezmu vás k sobě, abyste i vy byli, kde jsem já. Jediný důvod, protože to slíbil. On to slíbil, on slíbil, že přijde poprvé jako ten, jako trpící služebník, jako ten, který se za nás obětuje. A on to dodržel. Přišel přesně tehdy, kdy měl přijít. A protože přišel, tak tu máme rok 2021. Od jeho příchodu počítáme, máme datum. Ten samý Bůh nám říká, že přijde znovu. Ne kvůli tomu, aby nás zachránil, aby za nás zemřel na Golgatě, ale přijde proto, aby učinil konec nespravedlnosti, která zde je. On přijde a ujme se vlády nad celou zemí. On se ujme vlády nad tím, co nám svěřil. Když si otevřete Genesis 1. kapitolu, hnedka na začátku, tam čtete, že Bůh svěřil lidem správu nad touto zemí. Ona není našem, máme ji propučenou. Ale takto se k ní nechováme. My křesťané máme veliký dluh v tomto. My pečujeme, vždycky jsme pečovali, ale o druhé. Ale my nepečujeme o ekosystém. Protože my víme, že to tady všechno zhoří, tak na co bychom se o to starali. Já se omlouvám, ale toto je mentalita. Další důvod. Přijdu ve slávě svého otce se svými anděli a tehdy budu soudit každého člověka podle toho, jak žil. Přijde, aby přivedl celý svět k zodpovědnosti. Tomu se říká soud. Já se k tomu malinko ještě vrátím, protože to je takovej nepříjemný prvek v tom dnešním uvažování. Soud. Když se řekne soud, to nikdo nemá rád, že jo? A máme různé
různé zkušenosti ze soudy. Soud je zatížen negativními emocemi zpravidla v naší společnosti. To proto, že žijeme ve společnosti, která nežije spravedlivě. Tak další důvod. Až se k nám Ježíš vrátí, přivede Bůh současně k životu i všechny, kteří ve víře v Krista zemřeli. Tak. Takže to je ten třetí důvod. Proto, abychom mohli žít s ním věčně. Ježíš přichází proto, aby napravil to, co my jsme spackali, nebo nenávratně spackali po dobu našeho panování zde na zemi, která nám byla svěřena. A zároveň dojde k určitým koncům. Koncům útisku, koncům genocid, koncům válek, utrpení, bolesti, nemocí, nespravedlnosti a především smrti. A teď bych si dovolil vám položit dvě nepříjemné otázky, nebo nejsou nepříjemné, jsou jenom těžké a chci, ať od nich, ať si aspoň je vezmete sebou dneska. Není na ně lehké odpovědět. Jestli nepřijde soudný den s druhým příchodem Ježíše Krista, jakou má náš svět vůbec naději? První otázka. Ještě jednou. Jestli nepřijde soudný den s druhým příchodem Ježíše Krista, jakou má náš svět vůbec naději? A ta druhá bude osobní. A jestli nepřijde soudný den s příchodem Ježíše Krista, existuje pro mě, pro nás osobně nějaká naděje? Já se trošičku pokusím na něco aspoň nějakýma vodítkama. Zásadní důvod, proč soudný den, neboli druhý příchod Ježíše Krista, nebo jak chcete soud, proč je blahoslavenou nadějí, blahoslavený znamená radostný, radostnou jistotou, teda biblicky přeloženo, pro svět i pro nás, je ten, že máme soudce, který zde mezi náma byl, žil a vzal na sebe všechny důsledky našich špatných rozhodnutí i špatného konání. Máme soudce, který byl souzen místo nás a máme soudce, který byl místo nás odsouzen. A jestli se k němu hlásíme, potom přicházející den soudu, nebude pro nás žádný soud, ale bude to setkání s někým, koho milujeme a kdo miluje nás. To je zásadní rozdíl. Je to den radosti, radostného setkání. S tím, kdo za nás položil život, protože si nedovede představit žít věčně bez nás. Ale je to ten, kdo nám nabídl také nový život a slíbil, že opět přijde. Ježíš Kristus. A on také říká, amen, amen, pravím vám, kdo slyší mé slovo a věří tomu, který mě poslal, má život věčný a nepodléhá soudu, ale přešel již ze smrti do života. Jako kdyby se zde budoucnost vlomila do přítomnosti pro ty, kteří uvěří. A tak chci jenom končit. My jsme v něm na Golgatě zemřeli. Když o tom přemýšlíte, přijde to přesně tak. Takže to, co máme, je blahoslavená naděje. Žijme touto nadějí, ať tvaruje celý náš život. Život, to je moje přání i modlitba. Amen.
Tebe chválu,
Drahý Ježíši, my před tebou jednou budeme stát. My se na to těšíme. A než se tak stane, tak opravdu chceme nejenom volat, ale každý den žít tím voláním, Pane Ježíši, přijď. A my vyznáváme, že jsme ti za to nesmírně vděční, že tuhle naději máme. Amen. Já věřím, že budete všichni odcházet dneska radostní a naplnění právě tím, co jsme zpívali v téhle krásné písni a co jsme slyšeli. Budeme se také těšit, že za týden se potkáme ve skupinách a za 14 dnů jste všichni opět zváni i sem na naše setkání a věřím, že opět bude téma naděje. Mějte se hezky. Thank you.